Věděli jste, že topol je rostoucí energie? Můžete mi říct, čím se vlastně vaše firma zabývá? Nabízíme poradenství, sadbu, zajišťujeme výsadbu, sklizeň rychle rostoucích dřevin, zajišťujeme odbyt, štěpky dřevní pro energetické využití, většinu elektrárny. A kdybyste měl něco z vaší firmy vyzvednout, nějaký produkt? Tady na výstavišti vystavujeme sázecí stroj, sazečku rychle rostoucích dřevin. Exponát je tady vystaven a to je sazečka, která vysází 2 až 3 hektary za den. Pronajímáme ji zemědělcům nebo ji nabízíme k prodeji. Zdravím všechny a zvu je, ať se přijedou podívat na naše pole rychle rostoucích dřevin do Bečkova u Bernardic u Trutnova. A vaše webové stránky? www.bečkov.cz bez háčku. Děkujeme.